Krásný dobrý den. Dneska vám ukážu park Granátová, který se nachází na Praze 5 ve Slivenci, kousek od Barrandova. Jedná se o krásný rozlehlý park, kde je spousta zeleně a my jsme tady parkovali kvůli tomu, že jsme se chystali buď touhle nebo touhle cestičkou na zookoutek Malá Chuchle. A když už jsme pak cestou zpátky sem dorazili, tak jsme se tady hezky pohráli. Jedná se o velmi rozlehlý park, spousta zeleně, což mě na Prahu moc překvapilo. A je tady toho mnoha. Pro děti je tady tohleto točítko, pak je za ním ta dominanta, krásná klouzačka s pískovištěm, vážně spousta květin, spousta místa na sezení. Díky i té zeleni vlastně i takhle nahoře, jak je zavěšená, už porostla, tak je i mnoha stínů. Co hodně se mi líbilo, je tohleto stínítko, my jsme teda měli zataženo. A je tady i takováhle velká prolejzačka, potom je tamhle i lezecká stěna, pak takovýhle vtipný točící vajíčka. Taky jsem zkusila, byla jsem donucena, ale přežila jsem. A je to tady moc parádní. Pak jsou tady takovýhle kulatý, vlastně na pérkách, vlastně podesty, jak vidíte tamhle vzadu, moji dcerku Hopsa, tak to byla taky sranda a ta klouzačka je skvělá, vešly se tam 3 děti vedle sebe. A je tady mnoho hraček, takže děti byly hodně zabavený. Takže super tip cestou do koutku Malá Kuchle. Pa.